Tak to je hrdina koncovky, pátého zápasu semifinále Radim Kolečka Radime. Proč jsi byl vybrán na tu rozhodující akci ty a ne Jakub Čířina? Bylo to třeba moment překvapení nebo co zatím hledat? Nevím, co se hodilo trenérovi, ale prostě jsem dostal tu důvěru a to mě možná i pozbudilo, takže to tak dopadlo. Od začátku jsi věděl, jak to provedeš? Nebo jak to provedete? Bylo to víceméně podle situace. Jediné, co jsem asi tak nějak chtěl a co víceméně vyšlo, bylo, aby to bylo prostě na poslední střelu, ať to je buď anebo. Naštěstí to vyšlo všechno nás. Po 15 letech je Opava ve finále, takže jak se to dneska večer cestou zpátky a tak dále budete užívat? Tak určitě je co oslavovat, je to obrovský úspěch, jak říkáš, po 15 letech setkají se ve finále i stejné týmy, co po 15 lety, tak uvidíme, jak to dopadne. No. Fanoušci vyvolávali po zápase Petra Čutka, takže jak velký díl na tomhle velkém úspěchu má. Tak samozřejmě je to kouč opatřího týmu. Ty výsledky, o kterou se tady šli hodně nahoru a druhé místo je prostě obrovský úspěch. Ajde! Ano. V takhle důležitém zápase venku, trojky 35-15, vlastně jste se s nima vrátili do zápasu a vyhráli ho. Samozřejmě, co k tomu? Na ty trojky dal by se říct, že spoléháme celou sezonu, dneska byli opravdu famózní, to procento bylo vysoké a je to jeden z hlavních klíčů, kterým jsme se vrátili zpátky do toho zápasu. A vy jste se vlastně do značné míry z těch minus 18 vrátili bez nějakého zásadního příspěvku nebo vlivu, řekněme, Jakuba Čiřiny. Takže komu za to dík? Samozřejmě nejde jenom o body, jde o to, že Kuba je prostě na té rozehrávce, dokáže jí podat ty balony. Myslím si, že jsme dostatečně vyrovnaný tým, že odpovědnost na sebe může v daný okamžik říct skoro kdokoliv. Takže jak se dělám i na ty body, tak to bylo celkem vyrovnané. Co zaznělo v poločase, kdy jste dostali 55 bodů? No. Tak jenom v poločase poslední věc, co zaznělo, když jste byli minus 15 bodů dole? Tak prostě řekli jsme si, že dneska tady vyhrajeme. Bylo to neuvěřitelný obrat a jsem za to rád.